Arleta je název soukromé reprodukční kliniky v Kostelci nad Orlicí, malého městečka východních Čech v malebném podhůří Orlických hor, uprostřed krásných zámeckých parků. Budova Arlety byla postavena v roce 1934 a patří mezi 50 významných vil Královéhradeckého kraje. Což právě v této krásné a opuštěné vile realizovat svoji představu o soukromé klinice, kde budu spolu se svým týmem poskytovat vysoce odbornou péči s cílem pomoci dvojicím k vytouženému dítěti. Sen se stal skutečností. Příjemná domácí atmosféra kliniky je laděna tak, aby klienti už při prvním vstupu do rozsáhlé haly prvorepublikové vily nabyli dojmu, že zde jim bude pomoženo k vytouženému dítěti. Hlavním zájmem pracovního týmu mladých pracovníků, lékařů a biologů je pomoc k početí, donošení a narození zdravého potomka. Všichni z týmu však moc dobře vědí, že potřebují důvěru svých pacientů, jinak jim nemohou efektivně pomoci. Použití nejnovějších technik, zejména v embryologických a genetických metodách na embryu, se pro léka jeví jako nezbytné pro úspěch, ale embryologové v Arletě vědí, jak mohou nejlépe příznivě přispět ke zdárnému oplodnění tou správnou spermií a jak maximalizovat šanci na šťastnou implantaci embrya v matčině lůně. Pečlivě tedy váží pro a proti každé metody, než ji u daného případu aplikují. Sepětí takového přístupu embryologů spolu s dlouholetou zkušeností s embryotransfery v případě doktora Jiřího Doležela pak dostávají kliniku Arleta na špičku v domácím i světovém srovnání. Racionální přístup k rychlému rozpoznání příčiny neplodnosti u konkrétního páru a pečlivé vysvětlení poruchy plodnosti a následné léčby příčiny získává body u klientů, kteří mají svou zkušenost na klinikách nejen doma, ale zejména v zahraničí. Arleta má tím pádem hodně párů z Prahy, ale i blízkého či vzdáleného zahraničí. Děti jsou jak po celé Evropě a za Uralem, tak i v Americe, Austrálii či Novém Zélandu. Pochopení a podporu pro realizaci podnikatelského záměru získal doktor Jiří Doležal od tehdejšího starosty města Kostelce nad Orlicí Františka Sejkory. V roce 2002 proběhla rozsáhlá rekonstrukce na základě architektonické studie inženýra architekta Aleše Granáta a už v únoru 2003 začala fungovat odborná poradna pro neplodná manželství. Centrum asistované reprodukce vzniklo v pořadí jako 16. ze současných 640 fungujících v České republice. Zajímavostí je, že představuje centrum nacházející se v nejmenším městě naší republiky z měst aplikujících tuto metodu. Každoročně se díky Arletě narodí 100 až 120 dětí po asistované reprodukci, embryotransferu, dalších 120 dětí je počato po jiných léčebných technikách. Arleta to je synonymum bohaté historie a nadějné budoucnosti.